Nikola Tomanová postupuje v Jablonci do druhého kola, když porazila českou soupeřku po setech 6-0, 3-6 a 7-5. Nikolo, pojďme zhodnotit ten zápas. Z mé strany si myslím, že to bylo konečně dobré, nebo trošku k světu ten tenis, nevím, jestli to myslí ostatní, ale to mi jedno, co si myslí ostatní. A myslím si, že mi to šlo tam pak v druhém, ten první, ten Michel, jo, ale pak si soupeřka zvykla a zvykla si na moji hru, pak věděla, co na mě hrá, tak tam už to bylo těžší, ale furt jsem cítila, že hraju celkem dobře. Překvapilo vás, že ten druhý a třetí set byl od vaší soupeřky hodně lepší než ten první, protože ten první byl pro vás hladký a ten druhý s tím třetím byl naopak hodně komplikovanější? No tak určitě, zlepšila se, říkám, zvykla si na moji hru, začala tam hrát chopy, které byly celkem nepříjemné a já jsem tam pak chtěla jít do toho, do těch úderů strašně rychle a vypálila se mi zbytečně. Někdy jsem chytla rám a nevyšlo to tam, nechala jsem se breaknout a to bylo špatně. A závěr třetího setu, co tam rozhodlo? Pevné nervy. Měla jsem 4-5. Když jsem dala ten gem na 5-5, tak už mi to sebevědomí trošku víc stouplo a pevné nervy a udržet to tam déle než soupeřka. Jít víc do toho, jít víc do liney, tam jsem toho hrála strašně málo do liney, tak jsem to tam pak pálila, vyšlo to tam. Díky. Jo.